Čau, ahoj! Jak vidíte, dnešní video je z úplně jiného prostředí. Jako jo, no, tak takhle u televize, ale je to můj takový sběratelský koutek. V téhle poličce vidíte všechny moje figurky od Marvelu, za mnou vidíte všechny moje Funko Pop figurky, některé jsou ještě tadyhle dole. Nicméně, proč jsem se rozhodl udělat video z tohohle prostředí? Proto, že bude úplně o všem, co je teď u mě novýho. Já vás u tohohle videa vítám a můžeme jít na to. Úplnou novinkou, kterou bych začal, je, že mi přišel zahraniční autogram. Chtěl jsem to udělat jako takový unboxing, respektive rozbalovačku, ale prostě to se nedá vydržet. Když vám přijde takováhle krásná obálka s takovouhle krásnou známkou, tak prostě musíte okamžitě ten dopis rozbalit a zjistíte, že je to herec Dan Aykroyd. Vy ho znáte třeba z filmu 50krát a stále poprvé, no ale jinak je to úžasný americký herec, který hraje v nespočtu úžasných filmů, takže určitě si ho můžete najít. A jak vidíte, tak i teď, když je tahle ta divná doba, tak prostě na posílání dopisů nebo na vracení, protože zatím z těch, co jsem poslal, tak se mi teda ještě jako nevrátili, ale posílal jsem je teď v týdnu, takže to není až tak hrozný. Nicméně i teď je na to docela dobrá doba, takže pokud chcete, pokud toužíte po nějakým autogramu, tak určitě běžte na stránku fanmail.biz, tam najdete adresy na všechny možný herce, zpěváky, umělce a tak dále. A u některých jsou dokonce i domácí adresy. Stačí si třeba do vyhledávače tam na tom fanmailu napsat home adres a ono už vám to najde, kdo z těch herců má prostě adresu domů. No a vzhledem k tomu, že teď musíme být všichni doma a Ameriky už se to dotklo taky, i Anglie a takhle, tak posílejte. Další moje novinka je právě z téhle série Funko Pop. Minulý video se vám docela líbilo a proto i do tohohle zařadím právě popku. Ani tu neudělám jako unboxing, protože mi přišla už minulý pátek a já bych se prostě nemohl bych spát, kdybych ji neviděl. Hlavně je to velká speciálka. A proč říkám velká? Protože je to opravdu velká figurka. Když si to porovnáte třeba tady se Siriusem, který už jste viděli ve videu, tak je to prostě naprosto enormní rozdíl. Tahle figurka je figurka Rubeuse Hagrida a je to právě takhle jakoby zvětšená figurka. Takhle zvětšenou máme třeba i Madame Maxim, nebo už vyrábí i Brumbála zvětšenýho, Voldemorta, Harryho, který bude ale ještě mnohonásobně větší. Nicméně z těch se mi žádná moc nelíbí. A hlavně jsem si vždycky říkal, že budu sbírat jenom ty malý, ať se mi to krásně vejde do poličky, protože jak vidíte, Hagrida tam jako nešvihnu, no. Takže ten půjde tamhle dolů. Nicméně Hagrid, toho existují dvě verze. Jedna je právě ta, co mám, s dortíkem Happy Birthday Harry, a druhá figurka s číslem 7 teda, tak ta je s tím jeho deštníčkem růžovým. Já jsem si pořídil tuhle, ta je lepší. Jdeme se na ní podívat. Zásadně rozbalujeme ze spoda. No a už ho tady máme. Podívejte se na něj v detailu, protože je úplně skvělej. Od toho pásku, knoflíků, po vousy, všechno, hlavně ten dortík je úplně skvěle propracovaný. K tomu dortu se váže taková zajímavost. Happy birthday Harry. Když v prvním díle právě tenhle dort Harry dostal, tak ho dostal přesně na den, jen o 26 let později, kdy se narodila J.K. Rowlingová. Takže kdyby na tom bylo Happy Birthday J.K. nebo Happy Birthday Joan, tak by to bylo přesně na ten den, kdy J.K. Rowlingová slaví narozeniny. Takže to je taková menší zajímavost. Těch zajímavostí je samozřejmě víc. I u Hagrida. Hagrid je jedna z hlavních postav, co se týče spíš teda prvních třech dílů. Potom už nám trošičku zanikne a v sedmém díle, v sedmém a osmém už se s ním nevidíme skoro vůbec. Ale i tak, nějaký zajímavosti tam jsou. Hagridovi je na začátku příběhu 64 let
A když si vezmeme, že příběh se odehrává v letech 1991 až 1998, tak na konci příběhu mu může být něco přes 70, 71, 2. Hagrid má jednu věc společnou s Harrym, a to tu, že vyrůstal bez rodičů, on teda ale až od 12 let. Hagrid má něco společného taky s Mlokem Scamandrem, kterého znáte jako hlavního protagonistu Fantastických zvířat. A to tu, že miluje všechny druhy zvířat, krom jednoho. Hagrid sice má třeba jako mazlíčka Aragoga, což je obrovský pavouk, nebo má jako mazlíčka, nebo měl, tříhlavýho psa, chloupka, ale nikdy nesnášel kočky. Já si ho tady takhle položím. Hagrid je členem Fénixova řádu, o čem svědčí i to, že v pátém díle ho právě ostatní členové Fénixova řádu poprosili, nebo vyslali, aby pro Fénixův řád do boje s Voldemortem získal náklonnost obrů. Bohužel to se nepovedlo, obři ho napadli a naštěstí ho zachránila Madame Maxim, se kterou se ve čtvrtém díle trošičku zblížil. Ale proč říkám trošičku? Protože vůbec k ničemu mezi nima nedošlo. No a když v šestém díle jeho Aragog umřel, tak potom v sedmém díle ho zradili jeho pavouci. A to tak, že Voldemort ovládnul právě tuhletu pavoučí říši, řekněme, jo, možná je to úplný kec, ale OK. Ovládnul prostě pavouky a ty Hagrida zavedli do zapomenutého lesa, kde na něj už čekala skupinka smrtijedů, který ho svázali a nutili ho vlastně k tomu, aby až Harry ho Voldemort zabije, tak aby ho i sám odnesl. Takže Hagrid, to by bylo všechno zase z Funko Pop. Teď jdeme o něco níž. V Marvel figurkách teď vychází další číslo. Je to číslo 59, neboli Drax the Destroyer, Drax Ničitel. Já jsem si ho musel sehnat na stáncích, protože Sand, který rozesílá právě předplatitelům zásilky, tak Sand zřejmě asi přestal fungovat, nebo já nevím, a Drax už mi nepřišel. Nicméně já jsem tu figurku tak chtěl, že jsem si pro ní došel do trafiky, měl jsem štěstí, byl tam jediný kousek a vypadal moc dobře. Za chvilku se na ní podíváme. Teď si ale řekneme něco k časáku. Jeho titulka nevypadá zas tak vábně. Ale pozor! Já jsem ho ještě neotvíral, takže tohle je úplná novinka. Jdeme na to hned. Nemá smysl odkládat. Vážení čtenáři. Vzhledem k složité výrobní situaci a prodloužení času vyhotovení našich časopisů, zůstane toto číslo 59 kolekce legendární figurky Marvel v prodeji 28 dní. Příští číslo 60 bude v prodeji 22.4.2020. Poté se vrátíme k pravidelnému vydávání každé dva týdny. Omlouváme se za nepříjemnosti. Tak to vidíte. Takže tohle je opravdu možná loučení s Marvel. A možná taky ne. Možná nám ještě číslo 60, což by byl Quicksilver. Možná nám ještě otevře další možnosti. Původně figurek mělo být 70, takže doufám, že se jich dočkáme. Já osobně si Quicksilvera nejspíš nepořídím, ten se mi tolik nelíbí. To by mě muselo hodně přesvědčit na tom stánku, ale doufám, že po něm budou vycházet další. Mrzelo by mě, kdybychom se s touhle sbírkou museli rozloučit, a to i na mém kanále. Nebylo by to nic příjemného. Arthur Samson Douglas býval obyčejným realitním agentem. Když se ale zřítil z oběžné dráhy a vstal z mrtvých, měl kůži v elegantním odstínu zelené a byl z něj Kronosův nástroj pomsty. Za Arturovou proměnou stál šílený mimozemský vládce Thanos a Kronos byl přízrak z vesmíru a náhodou také Thanosův dědeček. Arthur Douglas získal nadlidské schopnosti silně převyšující průměr města Burbank a povstal jako ultimátní protivník šíleného titána jako Drax Ničitel. Místo plakátu máme v časopise tentokrát klasické momenty tři draxtické éry. Tahle obálka je poměrně dost podobná týhle. Aspoň barevně. No a teď už jdeme na figurku. Figurka, přesně tak, jak jsem si myslel, vypadá fakt výborně. Já jsem za to hrozně rád, protože když už to stálo takový úsilí ho najít po těch trafikách, protože ne všude tyhle ty figurky mají, tak jsem moc rád, že jsem ho objevil.
Vypadá skvěle, v obličeji je dost dobře propracovaný, svaly má propracovaný, jediný co, takže mu chybí bradavky. Nicméně, všechno na něm, jak je pomalovaný, vypadá to fakt dobře, je hezky vytvarovaný, ty nože, který drží, tak jsou neohnutý, nezlomený a to je prostě velký úspěch. Takže Drax, já ho teď přímo před zraky svých fanoušků vkládám. Kam ho dám? A už ho nemám kam dát? A je tam. Ještě pořád by se na něj jedna ta figurka vešla, Quicksilver, toho si ale asi nekoupím. Vedle by se ještě, ale takový 4 tam klidně ještě dám, tak doufám, že tu sérii prodlouží. Protože jestli ne, znamenalo by to konec mých marvelovských videí. Ale i kdyby, nezoufejte, pořád máme sérii Funko Pop, pořád máme nějaký ty autogramy a možná vymyslíme ještě něco dalšího. Pokud by vás cokoliv napadlo, napište mi to do komentářů a já vám to moc rád splním. Každopádně se těším u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čau, ahoj.